Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího 14. deníku a tentokrát tu mám na svém křesle, respektive na svém klíně další velice zajímavě vypadající knihu jmenující se Andrej Vlasov, vlastenec nebo zrádce, nebo vlastní zrádce. Protože to je zrovna téma, které v rámci druhé světové války moc asi knížek neexistuje, respektive se o tom, že o 40 roku nesmělo mluvit, pak se o tom začalo mluvit a pořád je to velice kontroverzní téma, nejenom co se týče těch, že samozřejmě účastí vlasovců na českém povstání, ale obecně jako vzniku vlasovců nebo té ruské osvobozenecké armády a tak dále a tak dále. Tuto knížku napsal pan Milan Syruček, což je takřka 90-letý, respektive už 90-letý, protože se narodil, myslím, v roce 32, ano, v Kolíně. Takže svým způsobem je mi zatěžko to kritizovat, ale velice mě ta knížka zklamala. Proč? Ano, Pepičku. Za prvé je ta knížka o Vlasovi a jakoby o Vlasovcích asi tak jenom z třetiny. Ten zbytek je o Rusku, což by nevadilo. A jako není to chyba z toho důvodu, co se děje na Ukrajině. Ne, prostě jako OK, ale kdyby to na toho Vlasova bylo nějak jakoby napojené, protože úplně nejsem si jistý, co třeba Potěmkinovy vesnice mají společného s Vlasovem, nebo že třeba Rusko je největší zemí na světě. Jo, jako na pochopení ruské mentality OK, ale jediné, co jako skutečně tam jakoby zapadá, je tato kapitola. Čím se liší Vlasovci od banderovců? To je naprosto, to souhlasím. Ale jako třeba metro v Moskvě, nebo obecně jako moderní Rusko až dávno po Vlasovovi. Jo, třeba Rusko v troskách, to napsal Solženicyn. Tady Solženicynova kniha z roku 98 a o tom se mě seklepe zase ruka jak starému alkoholikovi, tak nevím, co se děje. Jo, tak to úplně nechápu, co tam jako jakoby, jak to souvisí s Vlasovem, to jsem vůbec nepochopil. Takže 2/3 v podstatě mě vůbec nebavilo číst, protože tam jsem četl furt nějaký věci o jako úplně něčem, co vůbec nedávalo mi smysl. Jo, respektive jsem nechápal, že to souvisí s Vlasovem jenom tím, že on byl Rus a to je o Rusku. Jo, to byl asi jediný. Další věc, nejsem si úplně jistý, jestli je vhodné používat jako zdroj Wikipedii. Já vím, když dělám válkou k republice, já vím, ano, už tady máte hned reakci. Když používám válkou k republice, tak taky používám Wikipedii. Super, ale já nevydávám knížku, já dělám video na YouTube, jo, takže mě to svým způsobem může projít. Nehledě na to, že na té anglické nebo francouzské Wikipedii je to nazdrojovaný. A úplně stejně je to nazdrojovaný určitě i na té ruské Wikipedii. To znamená, že když autor tady napíše na ruské Wikipedii jsem našel, tak myslím si, že by působil daleko věrohodněji, kdyby si rozklikl ten odkaz, podle kterého je to ozdrojované na té Wikipedii. A aspoň třeba jako tam bude určitě uvedená knížka nebo tak. Takže to jako nepůsobilo úplně dobře, když jsem četl Wikipedie, ruská Wikipedie a tak dál. Další věc, která mě točila, mě už to nebaví s tím listovat, ať se mi neklepe hnáta. Další věc, která mě točila, je, že tam několikrát je napsané, tyto informace mám, ale čtenáře by nezajímaly. Děkujeme. Víc tomu nemám co říct. Ale ten největší průšvih je, že tam je část o ruské účasti na českém povstání. Nemám s tím problém, super. Jenže o dalších 10 stran dál začnete zase číst o ruské účasti na českém povstání. V první chvíli jsem si myslel, že jsem si založil blbě záložku, jo? Ještě jsem zapomněl ukázat, že tady na konci jsou fotky a je tam taky pěkná blbost napsaná. Tady je napsáno, že je Vlasov v rozhovoru s Heinrichem Himmlerem. Já jsem se na to podíval a říkám, toto má být Himmler, toto není Himmler, protože o další dvě strany dál, tak kecám, 3 strany dál, je Vlasov s Himmlerem. A toto rozhodně je Himmler, ale tam to předtím nebylo. Ale zpátky k tomu, tak jsem si myslel, že jsem si založil špatně záložku, pak mě došlo, že ne, tak si říkám, je to chyba tisku? A pak mě došlo taky, že ne, protože jsou tam některé věty potom vložené do toho textu, ale těch 20 strán, je to zhruba kolem strany 100, těch 20 strán je tam dvakrát, slovo od slova, úplně ty stejné fráze, úplně ty stejné věty. Já myslel, že mi hrábne normálně. A hned potom jsem začal číst o Rusku jen jako obecně. A hned potom přišla kapitola, kdy teda Vlasova soudili a popravili. Ta kapitola má dvě strany. Dvě. A na konci je řečeno, že by to čtenáře nezajímalo. Té kapitoly, jo? Že má podrobně ty protokoly těch soudů, ale že by to čtenáře nezajímalo. Je tam sice řečeno, protože byli donuceni se ty odpovědi naučit a tak dále, jasně, ale aspoň by mě třeba zajímalo, jak to teda probíhalo, protože já o tom nic nevím. Jo, tak jako, mně to přijde jako blbý mi tam napsat, to by čtenáře nezajímalo. Děkuji, autore, pane Syručku, děkuji, ale třeba mě by to zajímalo, jo. To už nemám rád, když autor čtenáře rozhoduje, co ho zajímá a co ne. Když jsem si tu knížku koupil, tak by mě daleko víc zajímalo přečíst si i byť správně, i on je rozčilený. Předpřipravený soudní proces, stejně jako se Slánským a dalšími v Československu. Zajímalo, i když je vím, že to je předpřipravený a předchystaný a tak dále, tak je to rozhodně zajímavější, než číst o moderním Rusku a že metro v Moskvě je rozsáhlé a tak dále. Jo. To by mě daleko víc zajímalo, takže z toho důvodu nedoporučuji. Hodně mě to zklamalo. Sice jsem se dozvěděl zajímavé věci, které jsem nevěděl, je to hezky souhrnně jako popsaný. Moc se mi líbila tady v příloze, krom těch fotografií, tady je, jo, toto je mimochodem taky převzato z Wikipedie, tato tabulka, je tam neuvedeno, ale chci říct jinou věc, nebo ukázat, v přílohách je jedna věc tady, Vlasovci německým pohledem, tahle zpráva je v příloze, je velice, to je ta asi nejlepší věc, kterou jsem četl v této knížce, to se mi moc líbilo, protože je to přeložený slovo od slova a tohle je moc zajímavý, to jediný důvod, proč bych tu knížku doporučil, je tahle část přílohy, protože ta byla skvělá. Protože to bylo z té doby německým pohledem na Vlasovce super. Ten zbytek, založím to do knihovny a už to v životě nechci vidět. Takže tak.